Čau, vás nedenej, vítám vás u novýho videa. Jak už si z názvu můžete přečíst, dneska vás čeká druhý díl strašidelných a záhadných videí, který si tady společně ukážeme, probereme a následně vy si na to budete moct udělat svůj vlastní názor. Rovnou bych začal tím, že u prvního dílu jste dali přes 5000 lajků, což byla vlastně podmínka k tomu natočit druhý díl, takže tady je. To samý platí pro tenhle díl. Pokud tady dáte 5000 lajků, čeká vás třetí. Poslední informace, než začneme, máme nový e-shop na merch t-twix.cz, kde najdete mikiny, trička a naše skvělé voňavky, který já sám používám. Takže pokud vám zrovna dochází parfém a nebo chcete potěšit někoho z vašich blízkých, můžu jedině doporučit. Rovnou se pustíme na první video, který zobrazuje dům, ve kterém straší. Uživatel, který toto video nahrál, v popisu uvedl, že v domě už bydlí několik let. S manželkou ale často slýchají kroky, i přesto, že v domě kromě nich nikdo není. Situace začala být vážná potom, co se začalo houpat jejich houpací křeslo, tak si následující víkend pořídili SLS kameru. Pro ty, co nevíte, co to je, je to v podstatě kamera, která zobrazuje, kde přibližně by ta entita měla být. Dokážete tím entitu i nasměrovat, to znamená, můžete jí dát různý pokyny, například vy vidíte na tabletu v reálném čase, co se děje, takže pokud spatříte nějakou entitu, můžete jí poprosit, ať jde k vám například blíž, nebo se vás třeba dotýká, ať vám třeba podá ruku. Je to celkem zajímavá věcička, takže pokud byste vy měli zájem o SLS kameru, na našem e-shopu www.lovduchu.cz naleznete i tento přístroj. Musím teda upozornit, je to o trošku dražší než ten zbytek. Je to přístroj spíš už pro pokročilejší, s tím, že tady konkrétně v tomhle případě jim to dost pomohlo zobrazit, kde přibližně se ta entita nachází a co jim chce říct. Podle toho, co je zachycený na videu, se pravděpodobně jedná o poltergeista, protože pohybuje předměty, rozhoupal houpací křeslo, ale všechno začalo být ještě horší, jakmile začaly lítat věci ze skříně. Co si o tom myslíte vy? Je to duch nebo vítr? Napište to dolů do komentářů, koukněte se ještě jednou na to video, za mě to dost hrůzostrašný a měl jsem z toho husí kůži. Nějak taková rada pro všechny, pokud máte pocit, že vám doma straší nebo že tam nejste úplně sami, doporučujeme využít K2 metr, což je vlastně detektor elektromagnetického pole, to znamená, když se projeví nějaká změna, což když se objeví entita nebo nějaká duše, vždycky se ta změna toho elektromagnetického pole projeví, vy to dokážete i hned zachytit a víte, OK, tady přestává být sranda. Máme tady druhý video, který se odehrálo na jednom rugby zápase. Celý tenhle zápas byl odvysílaný v televizi, s tím, že odborníci se shodli na tom, že tam byla jedna taková maličkost, která nejde úplně vysvětlit. Když se podíváte, tak od určité části zápasu na obrazovce prolítne takovej, řekl bych, světelný orb dost velkou rychlostí, takže můžeme si to i zpomalit. Padá nejdřív k zemi, ale náhle a rapidně změní směr. Lidi, co si o tom myslíte vy? Napište dolů do komentářů. Jedná se třeba o nějaký dron, o nějaký přístroj lítající, anebo o nějaký hmyz. Já jsem toho názoru, že toto video není úplně zřetelný, nebo není tam jasně vidět, co se tam děje, takže já se přikláním k názoru, že se může jednat o orb, ale že by byl za běžného dne až takhle vidět. To se mě lidi úplně nezdá. Takže mohla to být pravděpodobně nějaká pyrotechnika, kterou tam někdo vypustil. Jestli znáte takový ty party mouchy, jak prostě zapálíte a ono to prostě lítá. Jo, odpovídalo by to i tomu, jak to náhle změní směr, ale světelný orby jste mohli například vidět v našem videu, kdy jsme šli na Bohnický hřbitov.
kdy jsme tam byli s Honzou Plavcem a snažili jsme se o tom celém zjistit něco víc. Při té příležitosti se nám povedlo zachytit několik orbů, který jsme následně zpomalili a usoudili, že se opravdu jedná o duše. Už jenom to prostředí, hřbitov, byla noc, další video se odehrává v horách, kdy Elis a její přítel si pronajali chatu, kde měli tu noc strávit. Při natáčení řekl bych nějakého storíčka vzniklo i tohle video, kdy přítel zachytil Elis a měl pocit, že není v domě úplně sama. This place is so cool, isn't it? What the f***? Somebody in there with you? No. Když si snímek zpomalíme, můžeme vidět, že za Elis proběhla nějaká jakási tmavá postava. Nikdo neví, kdo to byl a co to bylo, ale teď se ptám vás, co si myslíte vy? Napište dolů do komentářů, zda to byl reálný člověk, anebo nějaká duše, která se stvárnila v takového tmavého muže a prošla v pozadí za Elis. Upřímně řečeno, mě je tohle, kdyby se stalo na horách a věděl bych, že jsem něco takového zachytil, tu noc už bych tam asi nespal a neměl bych z toho úplně dobrý pocit. Většinou, když začínáte vídat takovýhle postavy třeba až na videu, že si to pustíte zpětně, tak to je znamení, že opravdu nejste v domě sami a že se tam mohla stát například nějaká vražda. Jo, mohl tam někdo zemřít tragickou smrtí s tím, že ta postava se tam neustále a neustále objevuje dokola. Proto některé duše jsou vázané i na místo, kde nějaký člověk zemřel nebo na nějaký předmět, který v té době měl rád. Nebudu teď zase rozebírat, co je prokletý muzeum, protože tam těch předmětů spojených s tragickou historií je několik. A i my jsme se sami přesvědčili. Jo, měli jsme tam několik přístrojů, SLS kamery a nahráli jsme dost zajímavé věci. Takže pokud chcete samostatný video o mém prokletém muzeu, dejte u toho z toho videa like, jakmile to vyhypujete. Natočím video za prvý, co se tam dělo, a za druhý ukážu vám záznamy, které se nám podařilo zachytit z nějaký komunikace. Tu druhou má na opěrce, ano. Zkusíš se rovnou mě ruky? Pravděpodobně pod takovýmhle videu už neusnete, ale buďte rádi, že to nemáte jako já nad sebou. V dalším videu vidíme staršího muže, který se domnívá a tvrdí, že dokáže komunikovat s jakousi bytostí, která momentálně není vidět. Ten muž ji začne hledat ve škvírách, pod kamením a následně i pod stromy. V jeden okamžik to vypadá, jako by nejspíš nic nenašel, nebo tam s ním nikdo nebyl, ale v jeden okamžik se mu podařilo opravdu zachytit to, na co jsme všichni čekali. Když se na to detailně zaměříme, můžeme vidět, že na skále se objeví jakýsi humanoidní leprikon. Jo, je to takový malý zelený mužíček, řekl bych, který jenom vykoukne, byl velmi, velmi plachý, takže zase rychle utek. Většina těch videí, co jsem vám tady ukázal, právě pojednávek o nějakých děsivých stvoření nebo neúplně hezkých věcech, tak tady na jednu stranu musím říct, že je to i docela roztomilý. Napište váš názor dolů do komentářů, jaký z těch 4 videí, který jsem vám tady dneska ukázal, se vám líbilo nejvíc a z jakého naopak jste měli největší strach. Za mě je to první video, to je takový dost znepokojivý, kdy víte, že doma máte jakýhosi poltergeista, který vám tam hejbe s věcma, rozhoupává houpací křeslo a není to úplně příjemný. A poslední video za mě je asi nejroztomilejší, kdy ten leprikon, no já nevím, řekl bych možná, že je to nějaký leprikon a docela bych tomu věřil, že něco takového existuje, že mezi náma opravdu žijou jakýsi stvoření, které třeba nejsou na první pohled vidět, opravdu jsou velmi plachý, schovávají se před lidma. Za mě to celý video, já doufám, že se vám to líbilo a snad jsem vám nenahnal strach, doufám, že se dobře vyspíte a my se uvidíme už brzy snad u třetího dílu. Mějte se hezky u dalšího videa a zatím čau! Wow.